Slovanská mytologie je plná úžasných bytostí, o kterých jste možná ani nevěděli, že pocházejí právě z této mytologie a tudíž mají kořeny i v naší vlastní kultuře. Dnes bych vám rád pověděl o 5 těchto bytostech. O bytostech, o kterých jste nejspíš už někdy slyšeli, ale dnes si dozvíte skutečný příběh těchto bytostí. Nedozvíte se příběh ze Zaklínače, nedozvíte se příběh z Pána prstenů, dozvíte se příběh ze slovanských příběhů našich předků. Protože ačkoliv tyto bytosti nejspíš znáte z popkultury, tak tam jsou téměř vždycky vyobrazeny špatně nebo upraveně, aby to sedělo do onoho světa a v podstatě si půjčili především ono jméno. Povídání o 5 nejúžasnějších bytostech slovanské mytologie právě začíná. Pondělí od 18.00 se na tomto YouTube kanále koná stream Dračího doupěte a budu velice rád, když dorazíte. Pro hráče i pozorovatele je to vždycky skvělá zábava, jelikož skupina má mezi sebou úžasnou chemii a pánové jeskyně, ty jsou přímo luxusní. Takže přijďte a přesvědčte se o tom sami. Domovoj a Kikimura. Domovojové mohou být domácnosti prospěšní, ale i škodící, v závislosti na vztahu s ním. Pokud je vztah dobrý, tak domovoj může pomáhat s chodem domácnosti, to znamená uklízet nebo se třeba zbavovat nežádoucích hostů. Pokud je vztah špatný, domovoj svým spolubydlícím dělá nejrůznější naschvály, například schovává klíče, zamyká lidi v domě, shazuje věci, dělá nepořádek nebo může dokonce z domácnosti odejít, což je ovšem bráno jako předzvěst neštěstí. Pro dobrý vztah s domovojem musí být domácnost uklizena a obecně v dobrém chodu. Také se sluší nechávat domovojovi nějaké jídlo. Jídlo by se mělo nechat přes noc na bílém plátně položeném v místnosti. Ovšem domovojovi může vadit i špatné chování jeho spolubydlících, jako je třeba povrchnost, pýcha nebo nepřátelství k okolí. Ve starých časech, když se člověk stěhoval, bylo dobrým zvykem si svého domovoje vzít sebou, aby si rodina nemusela zvykat na nového domovoje. Většinou se to dělalo tak, že se vzala nádoba nebo bota, vložilo se do ní jídlo a přes noc se nechala někde v místnosti. Domovoj přes noc do nádoby vlezl. Nádoba se ráno uzavřela a obdobným způsobem byl domovoj vypuštěn v novém obydlí. Do nádoby se nesmělo koukat, jelikož domovoj se tvrdě mstil lidem, kteří ho uviděli v jeho normální podobě. Někde tento rituál nahrazovaly vyřezávané sošky, které ho měly reprezentovat. Věří se, že domovoj na sebe může vzít podobu jednoho z obyvatel domu. To ovšem značí smůlu a někde dokonce, že dotyčný do roka zemře. Také na sebe mohl vzít podobu zemřelého, pokud ho znal. To na druhou stranu zase přineslo štěstí. V neposlední řadě na sebe mohl vzít podobu zvířete, nejčastěji kočky, psa nebo medvěda. Škodlivým protějškem domovoje je kikimora, nebezpečná ozvláště mužům a domácím zvířatům. Také straší malé děti, ženám zamotává přízy a její noční předení věští neštěstí. Její jméno je nejspíše odvozeno od můry, bytosti způsobující zlé sny. Leší. Leší neboli lesovik či lesje je pán lesa. Podle legend se často zjevuje jako sedlák bez opasku nebo s opačně obutými botami. Někdy mívá křídla, ocas, kopita a je pokrytý černou srstí. Může se objevit i v podobě zajíce, vlka, medvěda, prasete, koně, kohouta, hořícího stromu nebo jako mochomůrka. Při chůzi v lidské podobě nevrhal stín a mohl se tak snadno schovat mezi svými stromy. Ze zvířat má nejvíce v oblibě vlka, sehrávajícího ve slovanské mytologii úlohu krále zvířat. Povaha lešíje je nevypočitatelná. Může vás naučit opravdová magická kouzla, a nebo vás ulechtat k smrti. Také velikost může libovolně měnit z nejmenší, jako je lísteček nebo myška, na obří, jako nejvyšší strom nebo obrovský medvěd. Mytologie nám tedy podává vcelku ucelený obraz o této bytosti.
leší je nebezpečný. Žárlivě střeží své listnaté království a rád svádí narušitele z cesty. Je třeba pamatovat na pořekadlo. Kdo se bojí, nesmí do lesa. Tajemnost lesa má totiž tendenci probouzet vytěsněné nevědomé obavy, které může leší použít jako formu vlastní manifestace. Objeví se před vámi v podobě toho, čeho se nejvíce bojíte. A vlastně o tom ani nevíte. Je to přirozený a velmi důmyslný způsob obrany lesa před lidmi. Les může vylákat to, čeho se bojíte, a použít to proti vám. Stačí osamocená procházka do hlubin lesa, ani nevíte jak. Najednou se iracionálně bojíte a před vnitřním zrakem vám vyvstávají ty nejstrašnější obrazy. Leší může svým vlivem způsobit až rozbití soudržnosti komplexu prvků vědomé osobnosti. Proto se mnoho lidí po setkání s lesními bytostmi zbláznilo, případně úplně ztratili orientační smysl. Vede k tomu i tradovaná snaha této bytosti o rozesmávání svých obětí. Smích totiž snižuje koncentraci člověka. Každý rok v říjnu upadá leší do jakéhosi zimního spánku a opouští svůj lesní domov až do dalšího jara. Tehdy se vrátí ještě divočejší a hlučnější než kdy předtím. K tomuhle mám jenom vlastní poznámku. Šel jsem jednoho dne takhle lesem, nikde nic, ale najednou se mi začaly přehrávat obrázky v hlavě, obrázky toho, jak se přede mnou objeví divoký kanec, jak se mi něco stane a já uprostřed lesa nenajdu pomoc. Skutečně jsem se tehdy bál a z lesa se rychle pakoval. Upír. Ačkoliv se krevsající příšery vyskytují ve všech mytologiích, upír jako takový, ten upír, kterého známe, upír i vampire jsou slova slovanská, zkrátka pochází ze slovanské mytologie. Upír měl podobu člověka bez kostí, nebo i bez nosu. Mohl mít červené oči nebo kovové zuby. Taktéž mohl mít tělo pokryto srstí, podobně jako vlkodlak. U východních Slovanů mohl být zmijí jazyk, mohl být slepý nebo hluchý. U Bulharů nabíral někdy i zvířecí podobu. Krysy, vlka, myši, zmije, kozy nebo bílého koně. Pokud byla upírem, potažmo upírkou, žena, vynikala nad jiné svou neobyčejnou krásou a výjimečností. Její tvář byla mrtvoloně bledá, vlasy byly černé jako havraní křídla, rty rudé jako čerstvě prolitá krev. A při pohledu do jejich tmavých či rudých očí jste mohli vidět celou panenku. Upíři se značně lišili. Jejich působnost mohla být omezena jen na dobu noční, kdy strašili své blízké, škodili domácím zvířatům, kterým pili krev, a ráno znovu odcházeli do svých hrobů, protože kdyby je zasáhl sluneční paprsek, rozprskl by se a zůstala by po nich jen krvavá skvrna. Jako první příchod upíra do vesnice vycítili vždy psi, kteří začali štěkat, a poté dobytek, který se začal plašit. Takže ano, takový mohli být upíři. Na druhou stranu ve slovanské mytologii mohl upír i uzavřít sňatek s člověkem a dokonce mohli spolu mít děti. Životnost upíra je nesmrtelnost. Mohl zhořet, ale jakmile se napil krve, tak mu bylo lépe. Potřebuje lidskou krev, ne krev zvířat. Tou sice mohl zahánět hlad, ale nebyl tak silný jako s lidskou krví. V některých oblastech se upíři neomezovali ve své působnosti jen na noční dobu a věřilo se, že žijí mezi normálními lidmi. A nejčastěji jako obchodníci nebo řezníci. Též se nemuseli ukládat do hrobu každý den, ale pouze určitý den v roce. U všech Slovanů se jednalo o duši nějakým způsobem nečistě zemřelého, například sebevraha, nebo křtěného dítěte, nebo kriminálníka, či vůbec osoby nějak vyloučené ze společnosti či lidí skonavších nepřirozenou smrtí. Dále se upírem mohla stát osoba narozená v určitou dobu v roce, například o Vánocích, nebo osoba pohřbená bez obřadů, nebo pokud byly obřady provedeny špatně. V Srbsku se upírem mohl stát i živý člověk.
čert. Čort neboli čert je stvoření ze slovanské mytologie nebo přesněji démonologie. Čort je považován za vrcholně zlého démona s rohy, kopyty, ocasem a prasečím obličejem. Podle mytologie je synem Černoboga a Mary. Postupem času se čort trochu upravil a daleko více se z něho stával, především v Čechách, čert. Ten měl rohy, ocas, kopyto a byl takový přičmoudlý, ale už nevypadal tak strašlivě jako jeho předchůdce. Žil v pekle. To opouštěl, aby získával duše hříšníků a většinou se je snažil získat formou úpisu. Nabídl člověku na určitou dobu služby nebo výhody, ale ten pak musel vlastní krví podepsat úpis a prodat peklu svoji duši. Když určená lhůta vyprší, čert přijde k člověku a odnese jeho duši do pekel. Tam také odnáší duše zlých a hříšných lidí, kde budou duše na věky věků trýzněny. V pekle jsou podle pohádkových tradic duše váženy. To tak pro jistotu, kdyby například došlo k omylu. Taktéž se do pekla občas zatoulá nějaký čestný člověk, kterého se ale i tak pekelné mocnosti snaží uchvátit. Ten však, protože je čisté duše, dokáže peklo porazit a vymanit se z jeho spárů. Kostěj nesmrtelný. Žádný z příběhů ve skutečnosti nepopisuje jeho vzhled, ačkoliv v knižních ilustracích a karikaturách byl nejčastěji zastoupen jako velmi starý a ošklivý muž. Kostěj nemůže být zabit konvenčními prostředky zaměřenými na jeho tělo. Jeho duše je skryta odděleně od těla uvnitř jehly, která je ve vejci, která je v kachně, která je v zajíci, který je v železné bedně, která je pohřbena pod kořeny zeleného dubu, který je na ostrově Bujan v oceánu. Dokud je jeho duše v bezpečí, nemůže zemřít. Pokud ale někdo bednu vykopá a otevře, zajíc se pokusí utéct. Pokud někdo zajíce chytí a rozpáře, vyletí z něho kachna. Pokud kachnu někdo chytí a otevře, uvidí v ní vejce. Když vejce rozklofne, najde jehlu. Každý, kdo vlastní jehlu, má ve své moci i kostěje. Když jeho život držíte ve svých rukách, kostěj zeslábne, onemocní a okamžitě ztratí svoji magickou moc. Stačí jehlu už jen zlomit a kostěj zemře. Další příběh bychom si mohli o kostěji povědět někdy příště, pokud vás to bude zajímat. Prozatím takto. A tohle bylo 5 nejzajímavějších slovanských bytostí podle mě a podle vlastně i mého Twitch chatu. Jak jsem říkal, nejspíš jste o všech už slyšeli, ale nejspíš vás opět překvapilo, jak to bylo ve skutečnosti a jak si s těmito bytostmi pohrála popkultura. Třeba Kikimora. Z té nezůstalo vůbec nic. Každopádně budu moc rád, pokud se vám tohleto video líbilo, když mi napíšete nějaký hezký komentář, dáte like. Pokud se vám nelíbilo, určitě se nestýte dát dislike, dislikey jsou taky fajn. A pokud byste mě chtěli podpořit nějak více, tak můžete video sdílet a nebo sdílet. Případně můžete dát donate, stát se patronem, které nyní vidíte na obrazovce, a nebo můžete video taktéž sdílet. To by byla fajn věc, kdybyste to udělali. Doufám tedy, že jste se bavili, že jste se něco dozvěděli, že to morče přestane konečně už kousat klec, jinak ho vykostím a udělám na špenátu. A uvidíme se zase někdy příště. Zatím se mějte a čau.